Liga mladšího dorostu Plzeňského, Karlovarského a Ústeckého kraje je v tomto období v plném proudu. My jsme tachovský zimní stadion navštívili v sobotu 25. ledna, kdy domácí HC Tachov hostil tým Slovan Louny. Před tímhle zápasem se nám moc nedařilo, protože my jsme měli problémy s brankářem, teď jsme se snažím to vyřešit tím, že jsme si pozvali brankáře ze starších žáků, a doplnili jsme tým o jednoho hráče a dneska jsme vlastně po druhý teprve zvítězili, už je třetí kolo, to znamená, ještě máme celý jedno kolo před sebou. Nedělní soupeř Slovan Louny byl v zápase favoritem, neboť severočeskou skupinu vyhrál. Ale jak je vidět, mají asi stejný problémy jako my, kde mají nedostatek hráčů, přijeli v deseti mírem, taky v deseti, takže je to určitý handicap. Zápas nezačal pro domácí špatně. První třetina byla výborná. Po dlouhé době skutečně ty hráči plnili to, co jsme si řekli. V té druhé třetině už to nebylo takový. Ten náskok, který jsme si získali, jsme zase ztratili. První gol dal Andy. A jakože myslel jsem si, že to bude lehký od první třetiny, když jsme vedli 3-1, ale ve druhé třetině to otočili. Do třetí třetiny šli domácí s náskokem jednoho gólu a brzy se jim podařilo vedení navýšit na 5-3. Utkání se hrálo ve vyhecované atmosféře. K vidění byl i pěstní souboj. Hosté z Loun se o vyrovnání pokusili i hrou bez brankáře. Stav 5-3 už tachovští ubránili a připsali si tak 3 body. V poslední třetině jsme znovu dominovali a vyhráli jsme celý zápas. Ještě nás zajímalo, jaké jsou ambice tachovských pro zbytek sezóny. Protože v této lize dorostu nikdo nesestupuje, tak samozřejmě nemáme takovou hrozbu toho sestupu, ale byl bych rád, kdyby takový výkon, jako dneska podali i v příštích zápasech. Chtěli bychom se umístit někde ve středu tabulky, možná i nahoře.